Tak zdravím všechny fanoušky bojových sportů. Už dneska nás čeká obrovský event UFC 300. Rovnou bych vás chtěl všechny pozvat ke sledování na Nova Sport 6. Měl bych tam komentovat jak samotný event, tak být i ve studiu. Takže co nejdřív vám přineseme předzápasovou i pozápasovou analýzu. Takže tohle je moje pozvánka. No a zároveň bych měl pár tipů na zápasy, které nás tam vlastně čekají. Vybral jsem si jenom pár, které mi jsou nejbližší, tak se na to pojďme podívat. Tak první zápas samozřejmě Procházka Rakic. Na tohle se všichni hrozně moc těšíme. Já pevně věřím, fandím a doufám, že Jirka vyhraje. Bude to mít extrémně těžký, protože Rakic vyniká svojí extrémní rychlostí. Mockrát jsem to zmiňoval. Zároveň Rakic je pro mě lehoučký favorit v tom smyslu, že pro Jirku tohle to bude soupeř, s kterým se podle mě ještě nesetkal. Ta rychlost tam může znamenat hodně a moc jsem zvědavý, jak se s tím Jirka popasuje, jestli si bude víc povolovat a snažit se ho vykontrolovat, když do něj bude Rakic lítat, anebo jestli prostě se utrhne a půjde tam ho rovnou sundat. Takže na to jsem moc zvědavý. Další top zápas bude Figueiredo a Cody Garbrandt. Cody mu strašně fandím, je to sympatiák, mockrát jsme se potkali v UFC Performance Institutu, kde vlastně on trénuje, stejně tak chodí do Extreme Couture, je to fakt pohodový týpek, takový trošku gangster, ale na tréninku je moc milej. A v tomhle zápase ho nemůžu favorizovat, protože Figueiredo je opravdu brutální. To, jak si poradil s Fontem, je neuvěřitelný. Flyweight divizi taky vystřílel. A ten jeho přechod do těžší váhy byl jenom otázkou času, protože on je opravdu hodně těžký, má skvělý power punche, spoustu vydrží, stejně tak na zemi je excelentní, kdy si vlastně poradil s Perezem nebo s Timem Elliotem, kdy dokázal naskakovat do technik, je prostě top high level a Cody podle mě na něj nebude mít úplně zbraně. Samozřejmě je to power puncher, ale jeho hlava už nevydrží to, co vydržela v minulosti. No a poslední zápas, který jsem si ještě takhle vybral z těch top, který mě nejvíc lákají, je Gaethje a Holloway. To prostě je bitva dvou řezníků a tady si osobně myslím, že vyhraje Max Holloway. Nemyslím si, že se odfinišujou, protože tyhle střelci jsou prostě skoro neukončitelný, vydržejí nesmysly, pálej spoustu úderů, mají nesmrtelný kardio, takže to bude prostě štípaná od začátku do konce a myslím si, že tenhle zápas bude jeden z nejlepších, co na celé té kartě uvidíme a moc se na to těším. Tipnout vítěze, asi bych si tipnul Holloway, protože ten je schopný těch úderů nasázet za to kolo obrovské množství, má excelentní striking, tu práci na zemi, wrestling, dokáže si fakt jako komplexně poradit. Gaethje taky samozřejmě skvělý zvedáky, dokáže do toho lítat, do wrestlingu tam je prostě parádní, ale myslím si, že bodově by v tomhle zápase měl ztrácet. Takže jo, tohle je mých pár tipů, jak si myslím, že některé zápasy dopadnou. Uvidíme, ve studiu to všechno rozebereme na Nova Sport 6. Zároveň mám u sebe i na Instagramu analýzu na zápas Jirky Procházky, kterou jsem dělal pro Tipsport. Takže můžete si to minimálně přečíst, podívat se na to a klidně mi napsat, co si o tom myslíte. A dneska budeme všichni vlastně z dneška na zítřek společně fandit a věřím, že Jirka to přiveze domů a jak říká on, vítězství. Mějte se a sledujte. Ahoj.